Vsetín podpořil dotacemi některé organizace poskytující sociální služby ve městě. Dnešní vyučování zasvětili v Rožnově ohroženým druhům zvířat. Vsetínští stolní tenisté prohráli oba těžké víkendové duely. Hezký den, i dnes pro vás máme připraveno zpravodajství z Valašska. Jak s certifikací kvality ISO na Vsetínském městském úřadě dál? Právě o tom rozhodovali na svém včerejším zasedání kromě jiného vsetínští zastupitelé. Vsetín byl prvním městem v České republice, který získal tuto známku kvality. Certifikace se však musí obnovovat a stojí nemalé finanční prostředky. Na svém úterním zasedání projednávali vsetínští zastupitelé celkem 16 bodů. Jedním z nich byla také problematika, jak bude městský úřad dál pracovat s certifikací kvality procesů ISO. Včerejší zastupitelstvo rozhodlo o tom, že už dále nebudeme pokračovat vlastně v té certifikaci. Nicméně to samozřejmě neznamená, že bychom se neřídili všemi těmi procesy, které to ISO nastavuje. Obnovování certifikátu, které musí proběhnout, každoročně stálo město 230 tisíc korun. Radnice chce ale díky projektu, který momentálně realizuje, zavádět i nové mechanismy sledování kvality. V té souvislosti probíhá dneska vlastně ten personální a procesní audit, který zase ještě znova to prověřuje a hledá ty úzké místa, kterým se musíme věnovat. A další jsou takzvaná technologická centra, kde se jedná o celou tu digitalizaci chodu vlastně těch jednotlivých dokladů vlastně tím úřadem, kde zejména se chceme zase ještě zaměřit i na výkonnost jednotlivých pracovníků úřadu. Zvyšování kvality řízení městského úřadu by měl pomoci zajistit i speciální software. V souvislosti tady s tímto chceme vlastně pořídit ten nadstavbový program na naše účetnictví. Je to už vlastně to manažerské účetnictví, je to ta vyšší forma, která bude umožňovat každému vlastně vedoucímu pracovníkovi, zejména vedoucím vedení města, aby přesně viděli, jak si to město v tom daném okamžiku stojí. Čili bude to opravdu online, budeme vědět, jaké jsou naše závazky, kolik jsme obdrželi vlastně do naší příjmové části a kolik činí samozřejmě ty výdaje, které budou důležité pro rozhodování. Celý projekt je rozpočtován na částku přibližně 9 milionů korun, z čehož město bude platit 15%. S novým systémem by vsetínská radnice měla začít fungovat během příštího roku. Dalším důležitým bodem včerejšího vsetínského zastupitelstva byly peníze na dofinancování sociálních služeb. Ty od města žádaly některé organizace, které tyto služby vsetíňanům poskytují. Celkově na radnici doputovaly žádosti za několik stovek tisíc korun. Vsetínští zastupitelé se na svém jednání opakovaně věnovali řešení letošního deficitu některých sociálních služeb, které se už na konci prázdnin obrátili na radnici s žádostmi o finance. Ty byly celkově v objemu 3 miliony korun. Kromě toho nás ještě některé organizace žádaly ve stejnou dobu o poskytnutí půjčky. Co se týká půjček, tak ty byly vyřešeny v minulém jednání zastupitelstva, ale ty žádosti na přímé dofinancování byly vlastně projednávány dnes. Tomu předcházelo projednávání v sociální komisi, protože v měsíci září a říjnu ještě probíhalo dofinancovávání z centrálních zdrojů. Zastupitelé tak rozhodovali o dotacích pro 4 typy služeb. Mezi ně patřili jak denní stacionáře pro seniory, tak také sociálně terapeutická dílna a týdenní stacionář pro lidi s mentálním postižením. Celkový objem dotace byl sociální komisí navržen na 300 tisíc korun. Tato částka však nebyla zastupitelstvem v prvním kole schválena a s ohledem na finanční možnosti města byla doporučena částka a schválena také částka poloviční, čili 150 tisíc korun. Celková situace s financováním sociálních služeb nebude jednoduchá ani v příštím roce. Hlavním důvodem je podle všeho pokles výnosu z daní. Na 4. října připadá Mezinárodní den zvířat. Děti z Rožnovské základní školy Koryčanské paseky se od toho dne až do dneška připravovaly na projektový den, který měl za cíl seznámit je s nejohroženějšími druhy planety. Pojďte se s námi podívat, jak tam dnes probíhala netradiční výuka.
Na dnešní vyučování se děti ze základní školy Koryčanské Paseky v Rožnově připravovaly dlouhé týdny. Celý projekt odstartoval začátkem října, kdy si každý vybral jedno z nejohroženějších zvířat naší planety. Děti měly za úkol nosit různé informace, obrázky z knih, z encyklopedií, z počítačů, nebo když jim někdo povyprávěl, tak si to měli zapsat. Nosili plyšové hračky, pekli perničky. Vyhledávali jsme na internetu, v encyklopediích. Hlavně zajímá ta jejich chůze a ta jejich, jak jsou inteligentní, jak jsou velmi podobné člověku. Já jsem si to vybíral, protože se mi ta gorila jako líbí a chtěl jsem o ní něco zjistit. S babičkou jsme připravovali takovou z těsta želvu. Já jsem si vybral želvu, protože mě celkem zajímá a moc toho o ní nevím. Každý se do projektu zapojil po svém. Většina dětí se vybranému zvířeti snažila přiblížit i kostýmem. Především šlo ale o to zjistit, proč jsou některé živočišné druhy ohrožené, kde žijí a jaké podmínky ke svému životu potřebují. To je prostředí, kde želva žije. Moře. Co do toho moře všechno patří? Rybičky, žraloci, medúzy, mořské řasy. Projektový den zaměřený na ohrožené druhy zvířat probíhal dnes na Koryčanských Pasekách po celý den. Nejlepší práce dětí byly odměněny a budou vystaveny na chodbách školy. Hned na dva těžké soupeře narazili druholigoví vsetinští hráči stolního tenisu o uplynulém víkendu. Nejprve v sobotu sehráli duel s celkovým lídrem tabulky skupiny B, družstvem Siko Orlová. Úvodní čtyřhra domácím nevyšla, dvojka Sagáčik Vaculík nestačila na Vavroška s Lokajem a podlehla jim 0-3 na sety. Druhá domácí dvojice Zetocha Trumka prohrála se Sikorou a Ondriášem 1-3. Stejně tak i v prvních třech dvouhrách sbíralo body favorizované družstvo Orlové. Pak přišel na řadu tento duel Sagáčika se Sikorou a bylo se na co dívat. První set vyhrál velmi těsně Sikora. Ve druhém se bojovalo o každý bod a tentokrát to byl domácí borec, který jej vyhrál 11-9. Ve třetím setu Sikora úplně vypadl z koncentrace a vítězství 11-3 jasně hovořilo pro Sagáčika. Ten ale čtvrtou hru těsným rozdílem prohrál, takže rozhodovala poslední pátá sada. Tady po velké přetahované držel za delší konec pomyslné pingpongové lano vsetínský borec a dotáhl zápas do vítězného konce. Další dva duely v Setinu znovu nevyšly a byl to opět Sagáčik, který zvládl porazit svého bývalého oddílového kolegu Ondriáše ve třech setech. Z dalšího vývoje utkání bylo ovšem jasné, že Orlová si celkové vítězství vzít nenechá. Na zápasy nakonec zvítězila 10-4. V neděli hrál Vsetín další těžké střetnutí, tentokrát s tabulkově třetí Omijou Jeseník. Tady domácí dokázali získat jen 3 body a to bylo hodně málo. Jeseník si tak pojistil své místo v tabulce, Vsetín je předposlední 11. Stolním tenistům Rožnova se v novém ročníku třetí ligy na domácích stolech daří. Ve své herně v rožnovské Sokolovně ještě neprohráli a také v tomto utkání šestého kola si poradili se Studenkou. Po úvodních čtyř hrách a prvních dvou singlech byl sice stav nerozhodný 2-2, ale v těchto dvou hrách se už naplno projevila převaha v červených dresech hrajících domácích stolních tenistů. V tomto prvním utkání porazil konečný Viviala 3-1. Ve stejnou dobu bojoval u druhého stolu Škrla se Šustkem. Tento zápas skončil tím samým výsledkem. Škrla vyhrál 3-1 a v celém střetnutí byl nejlepším hráčem Rožnova. Neprohrál ani jeden single a bodoval i ve čtyřhře. Po konečném a Škrlovi nastoupil ke svému zápasu Došek proti Martinu Indreskému. Také on povolil svému soupeři pouze jeden set, zvítězil 3-1 a domácí vedli 5-2. Po dalších zápasech svůj náskok ještě zvýšili, 3 body přispěl i Pustějovský a nakonec porazili Studenku hladce 10-4. Ve druhém domácím utkání hostili dosud neporažené Bčko Orlové a jako prvnímu dokázali vzít bod. Se silným soupeřem remizovali 9-9. V tabulce třetí ligy je Rožnov čtvrtý a příští dvě kola hraje venku. Nejprve v Ostravě s Mitalem a pak v Brušperku. Z dnešních událostí je to všechno. Zítra se s vámi budu těšit opět na viděnou.